Proti. Ahoj, ahoj. Takže. Ale mám Peru. Krása. No, to bych byl zpátky. Elektra se ptám. No, máme letadlo, takže to je pěkný. Tak minule jsem měl taky. Mhm. To jsem se nedíval ani. A jak to dopadlo? Dobře, ne? Ne? No, 4. místo, taky místo. Tak, já si skočím sem. Já půjdu do akce, tentokrát to musí vyjít. Aha, a jediný, kdo je na mě přilepený, tak je 4. No, je to tak. No, teď si tady nevěří, jo? Ne, neříkám, že ne, já prostě lítám svoji trasu. Já zase tvrdím, že jo. Jako, že nevěříš, nebo že věříš? A všichni skáčou sami. My že ti nevěříme. Takže už jsem dole víc, skoro vy jste ještě nade mnou. Tak, a já ti to řeknu přesně tak, že ty jsi teď dopadl a já jsem teď dopadl. Jsi rychlejší. Sakra, týpej dostal hlavu. Jak to, že žije za letu. Nechápu to. M-ku dostal hlavu. Dopadá? Wow, Nevím kam. to je náš teammate. Aha. Ale taky jsem se letl. Hodně. Wow. Od někud dostávám. Ale to šlo úplně... Já nevím. Starýma? Marked a Nebo location. starýma? Watch out! Počkat, Nevím. já vylezu. Mám ho. Já ho vůbec nevidím, kde je, tyjo. Je mrtvej. Pode mu baráku je typek. Mám 6. Já mu skočil do okna. Lek jsem se za I něj. got supplies. Au, au, au. Odkud? Nevím. Wow. Tady ve dveřích. Marked a location. Jo. Já nemám ani red dot. Já mám holo. Já mám 6, tak si pojďte někdo. Já bych ho vzal, ale... Cokoliv. Já už jsem jí hlásil. Já vím, já vím. Mám ho. Aha. No, tak konečně mám křídla. Cože? Awesome. Konečně mám křídla. Jo. Dopadaj. Kde? Nade mnou je typek. Pojď, Aďo, tu 6, prosím tě. Dík. Další. Aha, tak ty už to máš ale vyřešené. Máme oba dva. To jsou ty, ten Egora, takhle co po nás šutili tam. Tak mi dopadli zpátky, ale nebyl rychlý a doletěl jsem, tak jsem je zabil. Aha.
takže já jo, jsem brouci. Já myslím, že krásnou 5 kilů. To je hezké. Aha. Ne, na lůce není nic. Takže já si budu hledat koupíky. Já mám jeden. Aha. No, tak jestli máš navíc, rád si vezmu. Mám 1 kill. Já ti klidně dám. Tak to je kill. Jestli chceš skoupit, já ti dám. No, v pohodě. Já Tady je 6. Tady je 6. I got supplies. Jo, rád si vezmu. Jo, to Já jsou... jsem jednou strašně hrál jenom 3, 4, ale pak jsem si udělal 7 na 6. Týká to Já nic krásně. jiného než 6 nemůžu nadávat. Hm. Čekám, kdy spustí ta ruda. Je jenom 1 bedna? Aha. Máš něco z toho aspoň? Helmu. Tak to je dobrý. To já mám taky helmu. Chcete někdo kárku? Ne? To je jasný. Když tak, když budete mít to, N2 a 8, tak mi ještě označte. Dobrý den, pane Oranžádo. Na Sosnovce, teda na Sosnovce, co to melu? Kontejnery. Na George tady mám airdrop flare. Awesome. Awesome. Wow. Awesome. Bacha, tady letí borec? U mě? Jo! Ale kde je? Dostávám někde odsud? Watch out. Není nahoře? Vidím. Ne, tam Tam je jsem- trošku. Mhm. Tam je trošku. Já jsem tam byl, ale dostal jsem bídu jako moc. Ale vůbec netuším odkud. Někdo mě sem Watch dopadl. out. Dopadli. Pozor, já tady mám typky, já zdrhám. V tom smoku jsou. S kama to je, tyjo? V tom smoku, jo? To zvedaj.
Já nevidím žádný jo. Tady. Jsou 2 mrtví. Prdele, vosku. Tady, za Marked a kontejnerem. location. Proběhl mi. Šmejt. Mě taky, ale kam běžel? Watch out! Semka někam. Jo, je tam. Pozor. Ty další. Mrtvý? Drej, dopadaj. Auto? U mě. Já musím pryč. Marked a location. Kde u tebe? Tady jsou, jo. Přesně tam. Dobrý, oba dva, nok. Oba dva dead. Prosím tě, to auto, co přijelo... Ano, přesně tam. To už řešíš. Máš to hotové? Ne. Jede sem další auto. Bacha, on Další trefil, jo, auto. jede. No. Já tu mám borce ještě někde u sebe. Wow, já ho zabil v tom ostraku. 49 metrů. Nice. No já se vycákám teď večer. Co jsi říkal? To bylo milé. Pozor. Emotivili. Jurfe. Kde je? Až večer. Už vím, kde je. Až večer. No. Awesome. To jsou taky sami boti, ne? Toto. Nevím. I got supplies. A dobrý loot. Ale jako bys to auta jsem rád, jak jsem ho vysadil. Týpek dal až na Riku a vysadil jsem za jízdy ještě. Tady jsou křídla, Áďo, kdybys chtěl. 100 pro. Tady v té bedně. I got supplies. Díky málo. A hlavně je tam Jako DPčko, se že jo. skillama už nestěžuje. Já mám 4 jako. Zas prostě... Jo. No. Já mám podobně. Jasně. Of Když course. to připočteš 10. Já to vidím, že máš podobně. Tak já si jdu vybrat aspoň tam ty dozadu. Kde byli? Tady museli umřít, ne? Jo. Ale to byli dopadlíci. Nic nemají, ne? No, tak co si málo, jo. Náboje mají. To je fakt, já potřebuju 7. Tady je borec. Bogo. Tady je pařez! Pozor. Dozad. Vole, kdo je za náma tu tam? Jo. Jsem se zbavil auta.
záda. To je ještě jeden totiž. Asi to nevidím. Mrtvý. Tady taky buďáč si toto. Já jsem zasekl to své vozidlo tady. Pojď za mnou. Ať si nestřílíš. Tak můžeme. To takové, že víc vidím, pravda. Potřebujeme 10 kg rychle nafarmit. No, aby se mi dohnali. Už mám 7, takže ještě... Wow, tak to já jdu hledat. Pojď. Za čtverkou. Já se podívám ještě, Cepeněnou. já se ještě podívám po lepším autě. Jo. Tady. Vím, ne? Mhm. Je! Můžem. Tak a pojďme rožok. Pomoc. Z kopce? Ne, Aha, u mě. u tebe? OK. A přímo u tebe, jo? Doleva, rychlou. Ještě jeden tam je. Jo, uvnitř. Ale jak jsem dostal od bota? Ještě? Awesome. I got supplies. Tak toho tam dobře najeli. Kámo. Ani jedna sedmička. 9 kilů. 15. Musíme zabrat. My jedeme, jako jedno auto se to počítá. Já musím dát, ten tlumič musím dát do háje, protože to mi strašně štve. Onem. Farmy. Mám? 10, pojďme, rychle. Vy jste mě normálně strazili. Bojard, pevnost. Sraž ho. A kde je? Nevím. Tady. Watch out. Myslím. Mate. 11. No, jako by vám nevadilo. On mě strazí, až mě vyjde do kill. No toto. Rychle, dál, rychle. Promiň, To je vrchol. promiň Kubi, to byl tvůj, Ne, to však přiznávám. Já to beru ze srandy, mě to jedno. Tak ze srandy, dobře.
I got supplies. To je kamen, dobrý. No. No potřebuji 7, ty vole. Pojď sem. Jo, co bys chtěl dát? Svezeš mě? To bys chtěl moc? No, to je pořádku. Já to přesně vidím. To mě úplně brýní ruce, nevím z čeho. Ty mě vezeš mimo zónu. Kam jedete, chlapci? Já nevím. Mě Jo, unesli. to. Mě unesli. Je. On mě zaveze do zóny, tam mě nechá umřít. No je to tak, vyšel se na to. Fuj, to nesnáším. Tady to nesnáším, člověče. Ale jestli jedete do těch ruin, tak čus bus. No, už jsme tady, že jo. Tak co bude někdo u dropu? Halo? Nikdo. Tady je druhý. Watch out. Napravo. Wow. Jo, tak si dropy tu. Je Slyším vybraný. auto, jedou k vám. Myslíš, že to byli živí? Tak toto? kolik tentokrát máš? Tam to byly hodně blbý živý. Tak A ve- co kolik máš kill teď? A Vemko? Kubí? Je tam Tady Amar. vystěl? Watch out. Amr. Takže zbývají nám 4, že? Děláme. Mhm. Teď si přesedni, ať máš i ten kill, poslední, co potřebuješ. Kubí, kolik máš? 17. Kolik máme? 13. To už nedáme asi. Já mám 3, takže ještě jeden. Takže dva. doprava to stojí. Koukneme se, co je tady. Sakra. Střelba. A Nahoře. 380. A, tak už nic. Asi jeden. Uvidíme. To bylo hodně. Victory belongs to us. no tady ten šulec jede za náma. Hello. Hezká hra. Sorry, já jsem myslel, že to